přicházím znovu na půdu Centra pro ekonomiku a politiku a toto téma mě opravdu zaujalo a byl jsem rád, že se CEP tohoto tématu chopil, protože včera bylo těch 50 let, kdy vznikla vlastně EFTA, tak je určitě k tomu dobrou příležitostí. Já myslím, že kdybychom se ptali lidí na ulici, co to je EFTA, že určitě 99,9 bude kroutit hlavu a vůbec nebude tušit, na co se jich ptáme. Prostě EFTA, kdyby si přečetli tu naši pozvánku, vůbec by nechápali, o čem tady hodláme debatovat. Takže vy nebo my jsme tady takovou asi velkou výjimkou. Zatímco většině lidí to nic neříká, tak u mě to slovo vyvolává velmi pozitivní asociaci. Něco asi jako v roce 87 nebo 88, když se řeklo Západ nebo Rakousko, prostě pozitivní zvuk, určitou naději v tom marazmu, ve kterém jsme žili, tak opět já vidím v tom slově EFTA určitou naději. V tom, jak tady bylo řečeno, že EFTA přeze všechno dále existuje, že se na ní můžeme dívat, můžeme na ní nahlížet jako na určitou alternativu tomu spolku, ve kterém jsme nyní členy. Takže zatímco jsem odpůrcem členství České republiky v mnoha mezinárodních organizacích, tak a navrhoval bych vystoupení z desítek z nich, tak EFTA je výjimkou, tam bych naopak navrhoval vstoupit, k tomu se dostaneme. A řekl bych, že je to vlastně velmi aktuální a možná aktuálnější, než by si kdo před pár dny nebo týdny nebo měsíci pomyslel. Mně se skutečně zdá, že to společenství, kde jsme nyní, Evropská unie, že míří k rozpadu. My jenom nevíme, jak dlouho to bude trvat. Ta řecká krize je a bude obrovská. Já bych jenom připomněl publikaci, kterou jsme v CEPu vydali před 8 lety, jmenovala se Úskalí evropské integrace, kde bylo určité varování, jak hlasovat v referendu před vstupem do EU. A já tam cituji Romana Prodiho, tehdejšího šéfa Evropské komise, kdy mluví o té dnešní řecké krizi. On říká, taková krize jednou přijde, pak vytvoříme nové ekonomické nástroje. On vlastně tehdy v časopise Economist reagoval na námitku, že přeci integrovat měnově není možné, pokud neuděláme fiskální unii a politickou unii. On říkal, uděláme euro, jasně, že ta krize jednou přijde, protože když integrujeme heterogenní společenství, tak ta krize přijde a pak vytvoříme nové nástroje. Já jsem tehdy k tomu v té knize dodal. Nástroje, o kterých představitelé Evropské unie hovoří, jsou samozřejmě fiskální nástroje. Mají tím na mysli Evropský federální fond, který bude pumpovat peníze do postižených oblastí. Zastávám názor, že než měnově integrovat nesourodé oblasti, tím je poškodit a pak zachraňovat penězi daňových poplatníků, je lepší zachovat si vlastní měnu. Já to říkám proto, že to ilustruje EFTA. EFTA nepotřebuje, nemá žádnou společnou měnu. Ona si svůj mini rozpočet účtuje ve švýcarských francích a ona nemá mezi sebou to obrovské přerozdělování. Řecko, které je členem Evropské unie od roku 1981, dostalo čistého nad rámec toho, co do Evropské unie zaplatilo, k dnešnímu dni 100 miliard euro. Oni byli každý rok čistým příjemcem, v posledních letech kolem 5-6 miliard euro, dostali 100 miliard. Dneska víme, že mají dostat na lito dalších 100 miliard. A to je něco, co se EFTA nemůže samozřejmě stát. Tedy EU je v krizi a EFTA se zde jeví jako určitou nadějí, alternativou. Tady bylo řečeno, že v tom roce 62 tak ji tvořilo těch původních 7 států a to je ta tmavší barva. To tady bylo řečeno slovně, tak tady to máme obrázkem, ty oblouky od Portugalska na jeho západě přes Velkou Británii, Norsko, Švédsko, Švýcarsko, Rakousko. Ona se potom dále vyvíjela samozřejmě k tomu, co z ní zbylo dnes. Tehdy, alespoň početně na počet států, byla větší než to původní, ten zárodek Evropské unie. A vystoupily z ní některé z F
EFTA vystoupily některé státy, tak když do Evropské unie například přistoupilo v roce 95 Finsko, Švédsko, Rakousko, tak oni vstoupili na základě smlouvy o přistoupení, která byla napsána pro 4 země, ale jedna z nich, Norsko, v referendu odmítlo vstup do EU a zůstala tedy členem EFTA. Zatímco ty ostatní 3 museli vypovědět svoje členství v EFTA, aby se stali členy Evropské unie, kam nově chtěli vstoupit. Ukazuje to, že je možný, že je možné mít referendum a v něm říci ne. Referendum organizovalo i Švýcarsko o tom, jestli přistoupí k dohodě o evropském hospodářském prostoru, což je ta dohoda, která zaručuje zemím EFTA, třem z nich bez Švýcarska dnes, pravidla volného obchodu mezi zeměmi EFTA a zeměmi Evropské unie. Tehdy Švýcaři v referendu odmítli vstup do evropského hospodářského prostoru, do EHP, a preferovali, upřednostnili, že budou mít své obchodní vztahy s Evropskou unií řešeny svými vlastními smlouvami, věřili, že dojednají lepší smlouvy. To bylo v roce 92, kdy toto Švýcaři odmítli, v roce 2001 pak zamítli v referendu i své členství v Evropské unii a tehdejší švýcarská vláda stáhla svoji přihlášku z Bruselu. Tedy nyní zbývá v EFTA pouze 4 malé státy, Island, Liechtensteinsko, Švýcarsko a Norsko, mají mezi sebou velmi jednoduchou přečtitelnou smlouvu, která zaručuje volný pohyb osob, zboží, služeb a kapitálu. A v té smlouvě se praví, že se zakládá toto sdružení volného obchodu právě pro ten volný obchod, protože smluvní strany považují volný obchod za základ růstu, prosperity mezi pro ty své signatáře. Tedy nemluví se tam nic o tom, že by doktrínou mělo být nějaké sociální tržní hospodářství jako toho na EU, nemluví se tam o žádných ideologiích, o žádných podmínkách. 4 malé státy ale mají zajištěn volný obchod s celou řadou dalších států. 80% jejich zahraničního obchodu podléhá vlastně režimu volnosti, protože mají smlouvy, jak tady bylo řečeno, to, co vidíte tmavomodře, uprostřed Evropy tam vyniká Island, Norsko, uprostřed Evropy Švýcarsko, to je samotná EFTA. To, co je v ledě modrá Evropská unie, tak to jsou země, se kterými má EFTA obchod prostřednictvím EHP, Evropského hospodářského prostoru. To tmavozelené, to jsou země, se kterými má EFTA dojednán volný obchod smluvně, ať už jednotlivé země nebo jako bloky v případě Jihoafrické republiky plus těch dalších států, které jsou s Jihoafrickou republikou členy volného obchodu v oblasti Jižní Afriky. Tedy zatímco 4 státy sami o sobě jsou maličké, tak svým významem s tím, že zaručuje volný obchod, je to společenství velmi cenné pro všechny své členy. Oni nemají žádný parlament, EFTA parlament, nic takového nepotřebují. Nepotřebují tam vysílat své zástupce, aby tam o něčem hlasovali a jednali a přehlasovávali někoho, kdo má odlišný názor. Oni jednají na principu jednomyslnosti v radě a to, o čem jednají, je například jejich mini rozpočet. Jejich rozpočet je 25 milionů franků, švýcarských franků. A s tím vystačí. S tím živí těch 90 zaměstnanců a rozhodují o tom, kolik kdo přispěje. Když to přepočteme na obyvatele, tak vidíme, že průměrný Islandián platí příspěvek do EFTA 3,8 švýcarského franku. Průměrný Švýcar platí frank a 20 centimů. Vidíte, že Švýcaři platí méně než Norové, to proto, že Švýcaři se v rámci EFTA nechtějí podílet na financování těch několika byrokratů, kteří mají na starosti jednání o evropském hospodářském prostoru, o EHP. Zde bych chtěl zdůraznit, že EHP, Evropský hospodářský prostor, je samostatná separátní dohoda, která
leží vně EFTA, která leží vně EU, je to své